Máme my pod kosmor volné, že to tady je znova. Jo, pak jo. Co říkáte, že teď raz znova ulička, jo. To je paráda. Zase sedu za vás. Jaký trend chceš být? Být prskací nebo být čurkací? No, nebo jak já. No, taky ne. Nothing more than dust. Search but you stay lost. We are.